Kometa zastavila výsledkový propad a vkladně urvala 2 body. Pane Modrý, vy jste říkal před utkáním, že si musíte obout pracovní boty. Máte je? Máme, celý tým je má. Ty kluci ukázali velice velký charakter. I tam bylo nějaký situace v tom zápasu, že se to nevyvíjelo úplně ideálně pro nás, ale o to si to oceníme víc. Kolísala ve vás třeba trošku víra, když jste viděl ten výpadek ve druhé třetině? Ne, vůbec ne. Prostě ten kluku musíme věřit a ty kluci si musí dělat tyhle ty malé věci, co nás vždycky zdobily, a oni ví, co to obnáší, a jsem rád, že byli dneska odměněni. Vy jste proházeli sestavu, jak jste byl spokojený, protože Moses gól, single gól, flag gól. Jo, i ten Kratochvíl dal první gól v extralize, jo, Dialoga nám pomohl ke konci, taky obránce nám pomohl se s tím dostat ten puk do té branky, a potřebujeme pomoct našim golmanům, potřebujeme dostat nějaký víc puků, aby jsme vystřelili, aby jsme dali. My jsme si vytvořili hodně šancí, ale ta produktivita trošku vázla. Pálí vás ta golmanská otázka, protože minule jste střídali, dnes jste střídali? Tak je to ze dne na den, samozřejmě Dominik je Dominik, ale tyhle kluci aspoň mají šanci ukázat, co umí v téhle soutěži, a je to zase pro nás výborný vidět, jak se budou chovat v téhle situaci. Pomohli vám třeba trošku i fanoušci tím pirem, protože tady nebylo nic moc vidět, možná měl Bou trošku zakrytý výhled? Bez komentáře.